Tak Jiří Barnáta a Dominik Krejček vyhráli 7-6 a 6-2, tak jak byste to zhodnotili? No, docela dobrý na to, že prostě furt nemůžu podávat a kluci teda proti nám byli trošku odkouslí. Ten jeden má, myslím, problém s kolenem, ale jinak jako docela dobře odehraný zápas. No, tady první jsme otočili ze stavu 2-6. Co ten zápas podle vás rozhodlo? Myslím, že to rozhodlo, určitě první set, ale za ten zápas 2-6 jsme otočili tiebreak, jsme se na něj doufali, dvakrát jsme zahráli výborně na returnu a dvakrát jsem dobře napodával a dal nám tam debla podle mě a sehráli jsme to dobře, no, za stavu 2-6 a druhý set jsem si pohrál servis první game, celá smolně taky, ale pak jsme zareturnovali a už jsme byli lepší. Jo. Čo jste teda byli lepší a horší než soupeři? V tom druhém setu určitě v těch returnech. A tak celkově si myslím, že jsme měli tu hru pestřejší na síti a trošku štěstí. Tak díky, co dáš na hru.